Janele, s vámi a s námi. Tady popravu vidíme jezerní hora vpravo, pak malý kopeček a pak vlevo Javor. Ostrý ještě vidět není, nebo už vidět není, protože jdeme z můstku. Vlastně to je pata můstku, kousek od můstku, kde jste posvačili. A teď tady, když přicházíte, tak je takový odpočívadílko. A když půjdete takhle za něj, to si určitě udělejte tu chvilku na to. A tady máte krásný výhled na jižní Čechy a vůbec zase tu druhou stranu, protože všechno to, co jsme teď natáčeli vpravo, tak to byla ta strana k Německu. A tady to už natáčíme směrem do Čech, spíš do jižních Čech. Takže tadyhle vpravo, pokud chcete vidět při tom lese, tak tam, jak je flíček toho sněhu, tam vidíte poledník. To je bývalá vojenská hláska nebo lokátor, radiolokátor a podobně. Takže tam je poledník a od toho vlastně ten je taky, jakoby dá se říct, už hraniční s Německem a tam zatím dál už jsou hranice s Rakouskem. Takže vy krásně vidíte, když se podíváte, jak to probíhá. No a zhruba někde tímhle směrem vždycky tady je vidět Temelín. Není přímo vidět věže, ale je vidět nádherně, jak čoudí, jak má takový hřib nad sebou a podobně. Možná v tom dubnu, až tu budete, tak právě ho tu uvidíte. Takže ten kousíček z té cesty, to není opravdu moc, je to 50 metrů, 70. Když dojdete, můžete si dát třeba sváču ne tam, ale až tady, nebo třeba jste se nenasvačili na můstku a tak by se vám líbilo svačit tady. Tady je fakt hezky, takže to máte takový jakoby boční cesta z té, odkud jdeme. No a vidíte, že zas tak daleko vidět není, ale normálně tu vidíme. Tady tím směrem je vidět Plzeň a Radyně, vedle Plzně. Takže tady odsud je vidět opravdu pěkně. Už jsme vlastně sešli z toho můstku, takže tady jsme se dostali na nějakých jenom 1200. Takže i tak je tu pěkný výhled. Takže ten poledník tam docela pěkně trčí. Pokud se chcete podívat na video novoroční výšlap na poledník, nebo jak se to jmenuje, tak tam, my jsme tam až nedošli, už malýmu se nechtělo, už byl utáhnej, ale přesto jsme došli až na tu úroveň toho poledníku a pak už je to tam jenom po vrstevnici. Takže jsou tady zajímavý, pěkný výhledy, rozhledy. Doufejme, že vy tu budete mít daleko větší. Tadyhle za tím lesem není už jenom to, ale tam opravdu je vidět už potom Tachovsko a všechny tyhle ty úžasnosti. Jo, takže pak se tady se můžete nasvačit, pohodička kouknout, tady jsou i nadmořské výšky, když se podíváte. Vypálený na tom prkně, co a jak, takže pěkně to je udělaný, tady to samý, se můžete podívat, co vidíte, nevidíte na těch kopcích. Tady máte dokonce boubín 320, to je pardon, 300, nemůže být 300, pardon, 1862, takže to je takhle, tenhle ten kopec, takže tadyhle ten. Někde v tomhle je boubín přibližně, museli byste víc zkoumat, ono už je to vyšusovaný od sluníčka, ale jinak je super, že to je udělaný takhle. Takže to je další zastávka, kterou můžete podniknout na téhle cestě z Čachrovské pyramidy až na rozvodí. Já se s vámi loučím a na další křižovatce.